Dům. Budeme důmat dneska. Budeme důmat, protože jsme vydůmaní a budeme důmařit a čamčit a dělat jako všechny věci, které se týkají důmu. Bude to takový pořad pro Bořka stavitele, jak postavit dům. A jak ho potom zbourat a všechny tam vymlátit. Honza Olejník. Ahoj, Pavel Dobrovský. Nazdar, nazdar. Máme tady další retro gameplay, který samozřejmě nemůže být o ničem jiným než o důmu. Proč? Protože ho mám na tričku, to za prvý, ale oslavili jsme 21. narozeniny. Bylo to včera, jestli se nepletu, takže... Předevčírem, Honziku. Předevčírem, 12. No, jo. Myslím, že dokonce 10. 10. 12. máme dneska. To je jedno. Máme 12.12.2014. No. A přesně tohle je ten den, kdy se vysílá Retro Gameplay o Doomovi. A bude to fakt dobrý, protože jsme si pro vás připravili Dooma v původní verzi, ale Dooma v enhancované verzi, takovou jako takový tý vymodovaný verzi, která vypadá úplně stejně, ale líp. To vlastně uvidíte v průběhu toho našeho hraní. Máme pro vás připravený i nějaký záležitosti pro takový ty prostřihy, až se zasekneme, nebudeme vědět, co dělat. A máme pro vás připravené naše veselé odpovědi na vaše veselé otázky, které nám můžete psát do chatu na Games.cz, je to odkázaný pod videem na YouTube, nebo přímo v tom článku. A prosím, prosím, když už jsme u toho Dooma, no tak se nás subscribněte, ne? Protože kdo nesubscribne, ten nedůmuje. Ten dostane brokovnici. Mimochodem brokovnice. Ježíš Maria. V téhle hře v jedničce v Doomovi to nebyla jednohlavňovka, to byla jednohlavňovka, ale nebyla to dvouhlavňovka. Tak, ta se objevila ve dvojce. To byla největší fičura potom dvojky. Nicméně i tak. Honzo, pustíme to tam. Jdeme na to. A jdeme na to. Tak, Řekni něco k téhle verzi, já se tady podívám do chatu, jak lidi jako reagují na naše vtipné repliky. Jestli si to všichni nevypnuli. Tak, my tady máme klasického Ultimate Doom, je to koupený na Steamu, běží nám to v Source Sportu, který se nazývá GZ Doom, ten nám tady propůjčuje řadu jako docela zajímavých možností, jak si tu hru ještě doladit, donastavit, zvednout rozlišení, přidat všelijaký grafický fičury. No a my jdeme na novou hru, dáme si první epizodu a Nightmare, ostrý kluci hrajou na Nightmare. Jo, ale... No. Aby bylo trošku humoru, že jo? Tak. Takže jdeme na Nightmare. Toto je Doom. Kdo z vás si ho pamatujete, zvedněte ruku. Je to jedna z těch her, která, když se ptáte lidí, kteří nehrajou, a řeknete jim jako, no já hraju hry, a píšu o nich třeba, tak oni poví, jo, to znám. A řeknou Doom, protože to je jediná hra, o který slyšeli, případně jediná hra, kterou hráli, nebo jejich mladší bratr jí hrál, nebo starší bratr. A neřeknou Tomb Raider, jako neřeknou Pac-Man, neřeknou Mario, řeknou Doom. Tahle hra měla neuvěřitelný... Dali jsme si to na obtížnost Nightmare, pro ty z vás, kdo přišli později. Tahle hra měla neuvěřitelný společenský dopad, protože odkryla vlastně brány 3D prostoru, 3D stříleček, FPSek. Byť můžete namítnout, že předtím už byl Wolfenstein 3D a samozřejmě se objevovaly ještě další vektorový 3Dčka, tak Doom byl teprve ta věc, která ukázala, že je možné dělat pěkně texturované trojrozměrné bludiště. Který se navíc hejbe velmi dobře i na tehdejším takovým nižším hardwareu, což byla 386. DX40, myslím. S tlačítkem Turbo, který nikdy nic nedělal teda. To není pravda. Já jsem tomu vždycky věřil, možná jsme ho měli odpojený, protože on se tam dalo zapojit, takže svítila jenom ta dioda a nebo svítila a pak ta jako to i něco dělalo. No tak na našem stolním... My, prostě, který jsme to vždycky s těma počítačema mysleli vážně, Honzo, a chtěli jsme se jima živit, Honzo, tak jsme měli matematický koprocesor. Jo, ale no jo. Problém ovšem byl, že jsme taky měli maminky, kterým se Doom nelíbil. Tím pádem jsme si Doom hráli jenom u kamarádů, případně potom jako ve škole. Hele, tak s tím já jsem problém vůbec neměl. Jsi mladý pískle. Já jsem Dooma hrál v 7 letech. No jasně, já taky no. A ty jako to znamená, že to je. Dooma za tady tu technologii stojí John Carmack, to je člověk, o kterém do dneška slýcháme, protože dělá spoustu dobrých věcí, třeba Oculus Rift. A potom zatím stojí John Romero, to je člověk, o kterém toho moc neslýcháme, ale on by chtěl, aby jsme toho o něm hodně slyšeli. A to je člověk, který nic moc nedělá. On dá tak jako občas, když je nějaký výročí Dooma, tak vydá třeba obrázky z vývoje, nebo o tom pořád tak jako mluví.
Carmack dělal technologii, ten naprogramoval ten engine a vlastně to byl nejlepší, trošičku stále. Pořád to je nejgeniálnější programátor engineů zřejmě, který existuje na této planetě. Nebo aspoň bejval svýho času a od té doby se s ním tál. A Romero dělal design úrovní. Říkám to správně. Jo, přesně, nebo takhle. Romero udělal design úrovní v první epizodě. Následně se věnoval programování, takže oni museli najmout nového level designéra. Já si bohužel teda nepamatuju jeho jméno. No, tak to byl Adrian Carmack, ne? Ne. Adrian Carmack byl výtvarník, který se... Tom Hall? A Tom Hall, když jsi zmínil tohleto jméno, to je docela zajímavá věc. On totiž Tom Hall napsal takzvanou Bibli Doomu, což byla v podstatě jako strašně obsáhlý design dokument. A on původně Doom viděl jako vlastně střílečku, která je nelineární a má nějaký svůj centrální hub, ze kterého se potom dostáváte do dalších oblastí. Byly tam rozhovory, 4 volitelné postavy a tak dále. Ale a to se Carmackovi nelíbilo. Carmack tak, a řekl, že tohle teda ne. Že hry mají být jednoduchý a že má být jasně pochopitelný, co se děje. Tak a že příběh je tak důležitý asi jako v pornu. Což je, to je dezinterpretace toho, co on řekl. On ve skutečnosti nikdy nic takového neřekl. Neřekl to doslova, ale minimálně tam zmínil teda to, že jako rozhodně nejde primárně o ten příběh a postupně se ta hra od... oprostila od dialogů a vrátila se směrem k akci. To znamená, že je tady jenom jedna postava, je to bezejmenný hlavní hrdina, na marťanské základně, kterýmu se zažilo jméno Doomguy, velmi originálně. Což ale mimochodem on později jméno dostal a bylo to v románech, vyšla 4 románů na motivy Doomu. Já mám teda nějaký doma. Mně se na Honzovi hrozně líbí, že on vždycky ty zajímavé informace vychrlí na začátku a po 20 minutách už pak najednou není kde brát. Ano, vyšly romány, četli jsme romány, byly zajímavé. Romány, měly mnoho stránek, byly psané na papíře. Já jsem teda četl jenom to peklo na zemi a čtenářský peklo, bylo to přeci takový jako Bčko, ale Kulhánek je třeba lepší. No jo? To jako o tom asi... Myslím, najmi solidního copywritera a dej mu značku a můžu vytvořit knížku, která tak bude vypadat, tak doufám, v této záležitosti vlastně jediné, co se dalo dělat, nebo co se mělo dělat, bylo hledat klíče. To byl ten jako zásadní herní problém, prostřílet se ke klíčům. A já jsem nedávno viděl, když dělal špatný speedrun. A já jsem nedávno viděl speedrun, který dělal za 21 minut. A tuším, že to byla jednička. Aha, no tak o to se asi úplně nepokusím. Ale... Já bych se skupal, viděl, prohlížel si dáty textury, protože opravdu svůj dobře. Spousta lidí experimentovala s mapováním textur na trojrozměrné objekty. Ale Carmack byl první, který mu se to opravdu podařilo. Ale všimněte si toho, že ty nepřátelé jako takový, tak to trojrozměrné objekty nejsou. To jsou dvourozměrní panáci, který se k vám natáčí a podle toho, jakou stranu k vám stojí, tak vlastně vidíte tu 2D plochu. Tak, přesně tak. Jinak ono vlastně hrán, ani ty levely nejsou 3D, pokud bychom měli být úplně jako do puntíku přesný. On totiž, John Carmack, vytvořil takový velmi jako chytrý 2,5D engine. A já už jsem to tady zmiňoval u Dark Forces, protože tam to funguje jako v podstatě stejným způsobem. Jde vlastně o to, že ten level se kreslí jako dvourozměrná mapa, což můžeme vidět tady. A jde vlastně o to, že... Toho vidíme, to takhle je to lepší. Tak. Jako formule. Přesně, myslím, až na to, že oni jsou tady nějaký nepřátelé. Tak. A ono jde o to, že vlastně si vytvoříte jakoby úsečku a ten engine... Že? Že moc střílíš kulometem a nejsme slyšet. Pardon, já to vemu zen buddhistickým průběhem. Prosím, pamatuj na Gandhiho, jo? Jo, jasně, mír s vámi. Pasivní odpor. No a jenom abych to teda dopověděl, tak v tom editoru si vlastně uděláte úsečku a ten engine potom dopočítá jakoby kolmou stěnu směrem nahoru a vy potom jenom vlastně tomu editoru řeknete, jakou texturu to má na tu stěnu namapovat. Ono potom je to trošičku složitější, co se týče třeba, já nevím, když se dělají schody a podobně. Já budu hodně technický, lidi to mají rádi.
Tak bys měl být hlavně hrozně vzpomínkový. Co si pamatuješ, když jsi přišel ve svých 7 letech do druhé třídy na základní škole a řekl paní třídní učitelce, že hraješ Dooma, ve kterým zabíjíš lidi rotačním kulometem? Já jsem měl pana učitele. A co řekl tvým rodičům na třídních schůzkách? A on hrozně rád poslouchal, jak jsem prostě o tom uměl vyprávět. Takže psychopat. Tak. No jo, učil ses od nejlepších asi. No, ale byl to hrozně hodný pan učitel a sám se mě i ptal, jestli jsem jako hrál něco novýho a tak dále, takže u nás rozhodně neplatilo něco takového, jako že jsou fuj a že to je násilný a že tam je spousta krve a že je to pro děti nevhodný. Takže chceš tím říct, že když prostě ti matka doma říkala, že bys neměl hrát ty agresivní váleční akční hry, tak jsi šel za panem učitelem a ten jí vysvětlil, že to tak není, že to zlepšuje tvoji koordinaci a... Hele, to vůbec nebylo, to se u nás doma vůbec neřešilo a jako moje nejhezčí vzpomínky na dětství patří to, když Dooma hrál můj táta a já jsem se na něj koukal, protože táta to uměl hrát hrozně dobře, hlavně se nebál. Já jsem se takového otce bych chtěl mít každý, že? Já jsem se u toho strašně bál totiž, já jsem to hrozně prožíval, protože tam přesně zafungovala taková ta dětská fantazie, že jsem to fakt jako bral, že to je jako reálný a že opravdu jako nechci umřít a podobně. A mimo jiné, díky mojí neznalosti angličtiny jsem ani nevěděl, že existuje něco jako saveování, takže já jsem to prostě, vlastně i táta, tak jsme to hráli jakoby bez saveování. A když potom člověk umřel v posledním levelu, no tak začínal znova s pistolí, že? To prostě byla jako nesmlouvavá doba. A... Že jsi jako prostě tady, myslím, měli svoji premiéru Výbušný sudy v PSK. To je dost možný, to je dost možný, takže... Ve Wolfově nic takového nebylo. Ne, pak to nebylo. No ono vlastně původně, já mám takový dojem, že Doom měl být jako víc realistický, že se to odehrávalo jako v základnách, které opravdu vypadaly jako kanceláře a základny a podobně, a že to bylo dost takový sterilní. Prase. A ano, to jsme taky říkali prase a ty hnědý byly v opice. Ale neviditelný prase. Tohle to bylo hrozně pamatující, když jsem to hrál a poprvé na jednom místě no přišlo totiž neviditelný prase. Na těch 14-palcových monitorech to totiž nebylo vidět. No pořádně to nebylo vidět, protože se nám jenom jako hemžili tam nějaký jako průhledný pixely. A já jsem vůbec nevěděl, co mě to kouše. Pak jsem teprve fakt asi po 10 smrtích zjistil, že je tam neviditelný prase. Jo, a ono teda, vy teď slyšíte samozřejmě jako dobrý zvuky, ale když člověk třeba tehdy neměl zvukovou kartu, což to, bylo běžný, to, jako. To je přesně tak. A neměl třeba myš, což bylo taky jako velmi běžný. Tak se jako mělo to úplně jiný rozměr. Plus navíc jako pamatuju si Honza Modrák, potom šéfredaktor Skóre a takový jako zasloužilý herní publicista, tak ten vlastně byl propagátorem Dooma. Vyrobil snad proto i webové stránky, později to byl Quake vlastně. Nicméně už u Dooma propagoval hraní myší. A říkal jako, že myš je základ pro hraní téhle záležitosti. No a to jsme ho všichni nenáviděli, že jo? Protože nikdo z nás tu myš neměl. No schválně, kdybyste to zkusil ovládat bez myši, jako jo? Ne, to fakt nebudu dělat, protože to je jak jezdit s vysokozběžným vozíkem, tyjo, to je fakt... Když nemáš ruce. Když, tak, přesně. Ovládat to nohama ještě. No, ale já jsem se poprvé s Doomem setkal právě díky tátovi, který mu to ze začátku 90. let, já nevím, 94. to myslím byl, tak mu to jako ajťáci nainstalovali prostě v práci na počítač. A samozřejmě jako pracovní morálka tehdy jako plošně, že jo, šla úplně do háje, protože všichni hráli Dooma. A on teda Doom měl i takovej bug, že když ho lidi hráli po síti, tak on zahlcoval paketama celou síť, takže ta síť byla nepoužitelná. No a proto vznikla i utilita, která se nazývá Kill Doom a ta měla právě za úkol jako zlikvidovat běžící procesy Dooma. To je vlastně pravda, no. Ano. Jinak byla to taky hra, jejich vlastně jednotlivý úrovně, který tady Honza před chvílí ukazoval, kde vypadají takhle, tak byly uložený do VAT souborů. Tak. A mnozí z nás se u ní poprvé setkali s editorem. Vlastně jako, že jo, byly předtím hry, které to tak nabízely editování herního prostředí. Ale tohle to bylo vlastně hrozně populární, protože si tím lidi editovali jednotlivý mise a potom si je posílali nebo si je přinášeli na disketách. A nebo je hráli multiplayeru. A to je Jo, jednička taky běhala po síti a mám takový dojem, že ještě dokonce, já když jsem nastupoval na střední školu, tak tam byly počítače, které byly sesíťované normálně koaxiálem, ne prostě klasickým LAN kabelem, ale hezky po starým koaxem a tam jako
to dát nějakým způsobem dohromady, to taky bylo jako takový, to zvládali jenom mazáci ze čtvrťáků, že? No, to byly 4-8-6, jo, na střední škole. Krásný čas. Hmm. Tahle ta hra kvůli tomu, jak je agresivní, nebo je agresivní, přiznejme si to, a na svou dobu byla velice agresivní, to vlastně nikdo neviděl do té doby, tak se samozřejmě dostala na dohledáčku všech takových těch mravokárných organizací. No, Úřad pro ochranu mimozemšťanů z pekel, tyjo, bylo docela jako zasažen, když hráči běhali a zabíjeli mimozemšťany. Nazývala se třeba jako některý, teda lidi neváhali nazývat, že je to simulátor hromadného vraždního masového výběhu. Ano, ano, ano. Zajímalo, co by říkali teď. Ale furt to samý. Oni se nemění. Dneska zase, já to teda nechci úplně jako vytahovat, ale dneska místo brutality řešíme. No. Tak za kolik? 88, 66, 42? No jo, ztrácím formu. Jako dohrát, jo. No jasně. Dobře, tak jo. Tak krásně, já se podívám do chatu, co se děje, kde je dotaz, ta mapa tam byla odjakživa, vidím to tam první. No jasně, byla tam odjakživa a právě ta automapa funguje díky tomu, že ten editor, to editování těch levelů se právě dělalo ve 2Dčku, to znamená, že v podstatě ten editor těch map vypadal jako ta automapa. Pamatujete si lokální split screen v modu Doom Legacy? To byl mazec. Jo, tak to já si teda nepamatuju, člověče. Doom Legacy? Já jsem pak hrál už jakoby po síti. A jako nejvíc jsme hráli dvojku, jo, protože tam byla dvouhlavňová brokovnice. Jo, no jasně, a E1, M1, to je prostě, to je klasika, že jo. Asi mě zapomínat ani načít. No, IDDQD, IDKFA. IDKFA, základ, jo. Proč, když jste napsali IDKFA, tak jste mohli procházet z dma. No, můžete procházet. Ne. Bylo IDKFA? Ne. IDKLIP. A IDKFA byly zbraně. Tak, přesně. A to procházení z dní mě vlastně vždycky bavilo nejvíc, protože jsem prolezl z dma a čekal jsem, že tam něco bude. Že tam bude jo. Jako... To já jsem taky hrozně rád objevoval, jako co je za tím levelem. A bylo většinou, no, tam vždycky tam nic nebylo. Já jsem si uvědomil, jaká je to Potěmkinová vesnička, ty hry, že jo? Vypadají huj, ale ve vždycky. Jo, ale to mě ve hrách jako vždycky bavilo a víceméně tohle to mi potom umožnilo dostat ještě pozici testera v Bansy Company, když jsme dělali Necrovision, tak tam jsem několik měsíců dělal testera a právě jsem se tam jako nejvíc bavil tím, že jsem vždycky hledal způsoby, jak zdrhnout z toho levelu ven. Já si potom tam dojedu výtahem. Tady se otevře zeď. Mimochodem, když už jsme u hudby, změníme hudbu, tak jméno skladatele mi určitě přihraješ, protože si ho zase nepamatuju, já na ty jména mám fakt jako... Jako jak je to prostě možné? No, každopádně tenhle ten člověk, který skládal hudbu pro Duma, tak ten byl zodpovědný samozřejmě i za hudbu ve Wolfensteinovi. A v podstatě došlo... Pořád si nevzpomínáš? Brian... Co? Robert? Robert. Hele, to bylo fixlování, ne, nejsme zpátky na základní škole, neopisuje se, princ. Ano, tak on dělal i Wolfensteina a vlastně, když se začal dělat Doom, tak Romero k němu přišel s tím, že bych chtěl nějaký soundtrack, který je hodně heavy metalový, takže mu dal hromadu kazet od Metallica a Pantery a dalších skupin a řekl, hele, slož mi něco takového. Takže vlastně potom, když se to dostalo ke hráčům a poprvé slyšeli tu hudbu, tak jako byly velmi takový hlasitý ohlasy, že je to prostě vykradená Metallica, konkrétně Master of Puppets a myslím No Remorse, nebo co to bylo za songy. A tak se jako tam taky strhla taková menší aférka, ale ta hudba k tomu sedí úplně perfektně a i dneska, když si člověk otevře YouTube a nechá si pustit nějaký všelijaký kytarový remixy a podobně od fanoušků, tak to stojí docela za to. No a podíváme se do dobového tisku. To znamená, dneska tady máme Score a Excalibur. Ano, Excalibur. Mě tam na tom Excalibru... Obálka. Ta je nejlepší prostě. Jo, hele, Memory by se mohl inspirovat s obálkama novýho levelu. Jako spíš Maxim se inspiroval potom. A... Že jako je to Excalibur z roku 94,
To je prostě nějaký redakční, v těch redakcích herních časopisů se vždycky děli takový jako výborný palácový převraty a tak dále, takže tohle to bylo období, kdy proběhl jeden z nich. Představ si, tyjo, podívej, ty vole, to se tehdy psalo znaku na stránku, jak se z toho zblázil. Mm. No a Doom tady recenzoval jakýsi Dolphin, a tohle to je taková ta ošidná šídíková redakce, takže já nevím, kdo to byl Dolphin. Nějaký delfín, inteligentní delfín, člověče. No, Eko to nebyl. Eko to... Napoleon, Dondy, Jan Chlebek, Mrkva, Provazník, Vašek Provazník to bylo. Hm. Tak psal recenzi na Duma, jestli teda je to recenze, tady není třeba hodnocení. No a to tam, myslím, u těch recenzí vůbec nebejlo. Ty jo, oni byli tak napřed, tehdy, jo. Hmm. Potom jsme to úplně zdeformovali. A začíná slovy, neznám nikoho, kdo by nehrál ani Wolfensteina, ani Spira. Měl Spear of Destiny. Spear of Destiny. Proti Doomovi to jsou však úplné nuly. No, jsou, no. Co si budem... No, hele, tohle je hezký. Jak jsem již zmínil, Doom se dá ovládat klávesnicí, myší nebo joystickem. Můžete se pohybovat dopředu, dozadu, doprava i doleva, otáčet se doprava i doleva, střílet a zkoumat zdi, přepínat tajné a normální spínače. Hele, vybrat si můžete ze 7 druhů zbraní, o nich ještě bude řeč. To je jeden odstavec, kde se popsalo to, jako, co tehdy můžeš vybralo. Že můžeš chodit dopředu, dozadu. No ale to neznali, že jo? To je jako, chápej, tyjo, jako to opravdu nebylo běžný, že no, by se jako lítali. Jako... No Wolfenstein ano. Ano, Crypt 3D, nebo Catacomb 3D, nebo jak Catacomb se znamená. 3D, jo. Ale mě spíš zaujalo to, že se to dá ovládat jako joystickem. Joystickem to je taky boží, no. Jako dneska by se určitě strhla vášnivá debata o tom, že jako střílečku ovládat joystickem. Honza předvede následující větu. Můžete si vybrat, zda bude celý monitor pokryt výhledem, nebo bude výhledové okno menší a vy zároveň uvidíte lištu, na které je zaznamenána vaše fyzická kondice a stav výzbroje. Hele, full screen normálně. Ty bláho. Ty vole. Takhle jsem to neznal. A samozřejmě nebylo to 16:9, to je jako dnešní vymoženost ze Doomu. Tak. Jo, nech mi tam... Tohle to bylo dobrý, protože tehdy na těch počítačích, když jste měli slabý procák, tak jste si to zmenšili na tohle okno a grafika se tím pádem vykreslovala na podstatně menším prostoru a dalo se to hrát, bylo to třeba plynulejší. Jsem tohle zapomněl, protože jsem to zapomněl. Tak. Ještě než skončím, mám pro vás dvě zprávy, jednu dobrou, jednu špatnou. To čtu teď. Začnu dobrou. Doom lze hrát ve více lidech od 2 do 6. Můžete hrát spolu... Jako hodin? Nebo proti sobě. A teď ta špatná. Ve více lidech jde Doom hrát pouze po síti. Ne tedy ani přes modem, jak jsme byli u některých her zvyklí. To dá potom opravdu. A přece ještě jedna dobrá zpráva. Těsně před redakční závěrku jsme dostali utilitku, která simuluje síť přes sériové porty se vším všude. Jo, tak jo. Takhle to bylo. Pamatuješ si, jak se to nastavovalo, ty? Ano. A to fakt uměli jenom teda ty, kteří rozuměli těm IRKléčkům. Ty bláho, to já jsem to ještě, jako... ještě Battlefield 1942 jsem hrál, tyjo, na počítačích, které byly spojený LPT kabelem. Ano, ty bláho, to mělo se tu zásuvku jako natiskání. No. Úplně nejlepší je hrát Dooma ve 4 v noci se 17-palcovým monitorem a sluchátky na uších. Závorka vynikne stereo. Pak i nejtvrdší povahy měknou a při každém zvuku nervózně trhají joystickem a střílí poslepu. Tato hra není vhodná pro slabší povahy a malé děti. Všem ostatním však Doom od id Softwareu vřele doporučuji. Já se pamatuju, když jsem to hrál, tak jsem měl, myslím, asi 14-palcový monitor, na kterém byl ještě přilepený takový ten filtr, abych si jako neníčil oči, že jo? A vůbec nefungoval. Takovej ten fialový prostě divný kus skla. Tady je recenze na Fury of the... Sorry. Ano. Fury of the Furies. Ne! No jo, podívej, to tady musíme dát někdy do toho retro gameplay, to byla milovaná hra, jo. Na pomezí mezi Lost Vikingama a Lemmingama. Já jsem ze začátku vůbec nevěděl, jako, jak se to ovládá a měl jsem s tím jako hrozný problémy, každý, ale potom jsem si to úplně Fury totálně Furies, zamiloval. Jo, jako když se mluví dneska o Trine, že jo, tak jako by měl jedním dechem zmiňovat Fury of the Furies. Ježíš Maria. Já jsem se snažil o této hře, o její výrobě zjistit nějaký detail, ne, je to francouzská hra a nezjistil jsem lauter nic, protože je to francouzská hra. Samozřejmě nejzajímavější hry jsou vždycky francouzský. Tak chat, co? Za jak dlouho se dá hra dohrát, se ptá Ice Ace, to brzo zjistíš. Já nejsem tak rychle, já jsem pomalý. Se nevytahuj.
Sir Lobo kontruje, že v té době, kdy ti bylo 7 let, tak 17 ještě nebyly jako monitory. Já jsem neříkal 17. Říkal jsi? Já jsem říkal 14 nebo 15. Jo, já jsem měl ty jsi říkal 17. Ne. Že se to nejlíp vychutná na 17 palcovém monitoru. Ne, to jsem četl z toho textu. No? Tak oni v Excalibru tehdy měli 17, no. Zatímco ty jsi měl monochromatickou 14. Ach jo. Tady se podíváme do dalšího časopisu, do levelu. Je to World of Warcraft, Dragon Age Inquisition, takže to je taková nenápadná reklama právě na vašich stáncích. Ale s tím levelem jsem mi připomněl, já jsem teďka do minulého nebo předminulého čísla, ne do tohohle, psal o tom, na čem všem Doom běží. Yeah. Protože on ten engine je tak neuvěřitelně univerzální a modulární, že prostě hromada fanoušků jakoby soutěží v tom, na jaký nejbizarnější přístroj se jim podaří myslím, toho. Co to je tohle? To jsou brýle na noční vidění. Night Vision. Úplně zapomněl. A takže Dooma se podařilo portovat na kalkulačky, barevné tiskárny, na foťák. Já ti k tomu doplním ještě, že když si dáte něco jako Doom mod engine nebo tak něco, tak najdete na internetu totálně přepracovaný tenhle engine, který vidíte tady právě teď v tom gameplay, ale je udělaný do Hi-Resu a vypadá prostě jako ten nejmodernější engine ever. Je to neuvěřitelný engine, já to snad i najdu, aby jsem vám řekl tu adresu. Že to nevím, jestli Honza nějak jako zaznamenal, že existuje. No, tak nějak jako bokem. Total Chaos se to jmenuje, totální chaos. A hele, Honziku. Ano. Jako jenom tady. Já střílím teďka momentálně. Jo, tohle. Já zabíjím. Já to těm lidem polstu aspoň do chatu. Když dáte Total Chaos, tak budete zero. Ty bláho. No, asi tak. No. Vypadá to jako Stalker. Shieldmate se ptá, provozní otázka, jestli si píčeme někam všechny hry, co chceme dát do Retro Gamesplay. Správná odpověď je ne. Lživá tady to máme. Odpověď je ano. A já jsem vážně přemýšlel o tom, že to opravdu udělám, aby jsme mohli třeba slibovat, co uděláme. Ono ale potom se ono se to hodně, tom, ono jako, se to hodně si naplánujeme Micro Machines a pak se nebudu uvědomit, že bychom měli dát Dooma, jo. A nemůžeme zase všechny ty pecky vyvrhnout najednou, protože pak bychom tam měli jenom debility. Musíme si tak, jak musíme to dávkovat. Tak a hlavně bohužel problém je některé hry sehnat. Protože přeci jenom jako není všemocný. Otevřel jsem Score s nádhernou obálkou takovýho upíra, pána upíra. A podíváme se na recenzi do Oma. To psal nějaký Fuka. Mě to jméno něco říká. Říká ti něco Fuka? Františka Fuku slovy úvodníku. Čekají nás ještě odpovědi na dopisy čtenářů a povídání o kulturních událostech v našich zemích, mezi které bez pochyby patří vydání knihy Františka Fuky Hry pro PC. Ano, tam byl vyfocený s takovou helmou, tyjo, vypadal úplně stejně vojenskýma brýlema a vypadá furt stejně. Jo. Na závěr Score si tedy můžete přečíst mini recenzi této knihy spolu s rozhovorem se samotným Fukou. Rozhovor odhalí téměř celé pozadí vzniku knihy, motivaci Fuky, jeho problémy s knihou a další zajímavá fakta. Tady mi chybí tečka. Fakta. A tady je samozřejmě, musí se zmínit úvodníku, Bůh ví, kdo psal tehdy. On to není ten člověk, není podepsaný. A tak buď to byl Andrej. To ne, na to je to nějaký jako takový krotký. Žádný utrhaný kozí hlavy. A zmínil se o Doomu naprosto nevídanou pařanskou událostí prvotního významu. Se stalo vypuštění hry Doom ke všemu jako shardwareu. To bychom měli vlastně podotknout, to, že shareware byla distribuční metoda, kterou zavedla hodně firma Apogee, a která znamenala, že prvních několik úrovní se zdarma nahraje na Usenet, to předchůdce internetu, odkud si to študáci především na univerzitách stáhnou. Když se tohle stalo právě před těmi 21 lety, tak univerzitní počítače a celé ty sítě byly schozeny. To prostě jako všichni stahovali. A ten, kdo jakoby to hrál a líbilo se mu to, tak na konci byl vyzvaný speciálním rudým boxem, aby poslal peníze na adresu, tuším, že Apogee udělal. Jo, myslím si, že jo. Aby poslal peníze na adresu a že dostane na disketě plnou hru. Mm-hmm. Přesně tak. To byl shareware. Doom byl možná na dvou disketách, ne? Byl poměrně velký. Tak, blabla. Jelikož k tomuto aktu došlo až potom, co byla zvolena hra měsíce a vytvořena recenze právě na tuto hru, to znamená Gabriel Knight, nebylo již v našich silách, to znamená, nechtělo se nám měnit rozložení článků,
a tak je Doom veden jen jako obyčejná recenze, jen má vyšší skóre než Hra měsíce. Františka Fuku, autora recenze, jsme ke snížení skóre přemlouvali čistého času 2 hodiny a 32 minut, ale méně než 93% jsme z něj nedostali. Je nám líto té jediné stránky, protože my bychom byli ochotní Doomu věnovat celé skóre i s případnými přílohami, ale bohužel nebylo místo. Tak, jak vidíte, oslovilo to tehdy celou redakci skóre. Tohle to je kolikátý skórečko? Trojka, no? Trojka. To je takový pěkný, pěkný. A vlastně, když se podívám do tiráže, pardon, já musím, tak jediný člověk, který tam dělá do dneška, je Čech. Tak, a máme tady, tyjo, Bloodnet, Alien Breed, to byly silný měsíce, to byly silný časy, silný ročníky. A 93 byl dobrý ročník. Přečteme si, jestli ten František dneska píše stejně jako ty kdysi. Začíná to předně, jeden fakt. Doom je nejlepší akční hra pro PC. Můžete s tím nesouhlasit, můžete proti tomu protestovat, můžete si podřezat žíly, ale je to tak. A další výborná zpráva, Doom je shareware, tedy aspoň jeho první verze, ta, o které teď píšu, a můžete si ho tudíž kopírovat do zemdlení, aniž byste tím porušovali nějaké zákony. V době, kdy tyhle řádky čtete, je už na světě plná verze s více bludišti, výkonnějšími zbraněmi, příšernějšími příšerami a tak dále. Řekl bych, že František do dneška píše úplně stejně. Zabíjení je kořením Doomu a máte k němu několik roztomilých prostředků. Prvním je pistole, která je spíš pro legraci. Jeho brokovnice, to je něco jiného. A co takový rotační kulomet? Něco podobného nosil Jess The Buddy Ventura v Predátorovi. Nebo přenosný raketomet. A pro naprosté zvrhlíky je k dispozici stará dobrá motorová pila. Oči, oni to slyší, my máme. Jo, to potom ještě musím... Byla taková jako podmíná reakce, ne? Ne, ale hele, to je i o tom, že když vlastně toho Dooma dělali, tak v době, kdy ještě Doom neměl zvuky, tak zvuky naživo dělal právě Romero. A díky tomu se i jeden ten song v tom playlistu jmenuje Waiting for Romero to Play, protože vždycky, když Romero k tomu sednul, že jo, samozřejmě největší machr, tak si k tomu přidával i ty zvuky. Jo. Takže všichni jako se shromáždili okolo něj a poslouchali a dívali se, jak hraje. Takže Romero sice jako potom samozřejmě neměl na svědomí to, že by vyloženě dělal ty zvuky pro tu hru, ale podílel se i na natáčení těch zvukových záznamů. Pardon, já jsem se rozesmál, protože jsem mrknul do chatu, kde někdo píše Fuka, Fuka není člověk, to je diagnóza. To je diagnóza, to je taková full frontal diagnóza. Nepřátelé nejenže realisticky umírají, ale také se realisticky chovají. Jo, jo, to je vidět, zabíjejí mě. Orientují se podle zvuků, střelby a výbuchů, je možné je překvapit. A pokud nepřítel X omylem trefí nepřítele Y, začne střílet nepřítel Y do nepřítele X a vy se můžete věnovat likvidaci ostatních. Odtud přísloví, když se dva střílí, třetí se směje a střílí do čtvrtého. Stejně jako ve Wolfensteinovi se nepřátelé nikde nerodí a jejich mrtvoly nikam nemizí. Což bylo náročně na paměť. František oceňoval, že svoji pozici můžete kdykoliv uložit na disk. No jo, tady bych si býval tehdy přečet, by bylo hnedka o něčem jiným. Jako zajímavé mu přišlo, že pokud máte například 100% zdraví, další lékárničku se vám sebrat nepodaří. Mm-hmm. Což je dobrý, že jo, protože ona ti tam zůstane ležet, no, se pro ní velmi brzo vrátíš. 93%, 93%, originalita 75%, atmosféra 95%, grafika 95%, zvuk 90%. Název hry Doom, výrobce id Software, žánr sci-fi, styl simulátor zabíjení. Protože tehdy jsme ještě neznali termín FPS. Tak, přesně tak, a říkalo se tomu Doomovka. Doomovka. Tak končí ostatní frantová recenze. V tuhle chvíli už určitě všichni Doomujete o 107. Doomovat, Doomat, Doomáte. Hele, tak se podíváme na ten vydařený březen 94. Dungeon Hack. Tyjo, to jsem taky hrál. To byl Dungeon. Nick the Mage na chatu, ten určitě se udělal, když slyšel. Alone in the Dark 2. Wow. Inka 2. No tak to už nebylo takové. To jsem zapomněl. To mi vůbec nic netýká. No. Gabriel Knight, jasně, ten dostal 86% v porovnání proti Doomovi. Recenzoval to Andrej. A aby jsme si připomněli Andrejův styl, jo. Najednou už nejdu parkem po cestičkách zavátých listím, ale řídím se tmou do chřtánu dubové rakve. Jsem vtisknut dovnitř, hřeby sami zajíždějí do dřeva. Je tu těsno. Těsno!
Hele, ale tenhle pardon, styl mi prostě dneska chybí, jo. Ne, ne. Neříkám, že bych jako si kupoval časák, kdyby jako byly takhle všechny články, ale prostě bylo něco jako vtipného na té době, kdy se prostě půlka recenze věnovala receptu, tyjo, na nějaký, co já vím, tyjo, kohoutí vnitřnosti a ano, podobně. A říká se tomu historie, Honzo. Říká se tomu historie a ty se jako... Nechceme, aby se vrátila. Nechceme. No, ale my se k ní vracíme. No tak to jo, to my se vracíme k ní. Takový mnohem objektivnější a my jsme ty komentátoři, že jo, historie, my se tím nenecháváme pohltit přece. Vůbec. Ne, ne. Víš, že toho Duma hraju pravidelně až dodnes, ty jo? No, ale nenecháváš se tím pohltit, to děláš z takových těch akademických důvodů. Jsi skoupil v Lipsku? Ne, v Kolíně. Jo, ta v Kolíně, pardon, protože bylo ve Slevě. Já to moc dobře vím, protože se s tím vytahoval. Nebylo ve Slevě, bylo docela... Jo? No tak jo. Subwar 2050. Člověče. Tam byl hrozně pěkný takový artwork s nějakou ponorkou nebo něčem takovým, že jo? Jo, tohle to, to je úplně hustý, jo. To je tak hustý, že si to vyfotím na mobil, který mám někde daleko, takže nevím, ale napíšu to na papír a podívám se, jestli by k tomu nebylo něco do making ofka v levelu. Subwar 2050. To už musíš jenom kvůli tomu artworku, co je u toho, protože ten je naprosto božácký. Ne, to musí to udělat mikroprostě. Mikroprase. Mikroprase. Hele, Larry 6, Settleri první tehdy vyšli. Dvojka byla lepší. Goblins 3. No, no ty tady taky jednou přistanou. Na Amize, ale to už je domluveno, ty přijdeš s Amigou. Já jsem blbec. Nejsi do toho zažraný. Já jsem to chtěl dát ne. Bez umírání, ty vole. Aha, parchanký. Tak jako my budeme dělat, že jsme to neviděli. Můžeš to potom vystřihnout? No jasně. To Petr Poláček ve vedlejší místnosti, ale to vysílání má zpoždění, takže mu teď jako udělá ps. A najednou tam... Jako vypípnutí z prostých slov. No, Alone in the Dark, Inka 2, ježišmarie, ty vole, hele, Little Devil, jako boží nejlepší hra, tyjo, ever. No to není pravda nejlepší hra ever, ale rozhodně hrozně boží hra. Vlastně my jsme si říkali před začátkem natáčení, že jako budeme používat takový ten 90-kový slang. My jsme si ho dokonce objevili, jako jo. A ono tam, víte třeba, co je to opičí trojhmat? Control Alt Delete. Nebo... Čemu se říkalo koláč, nebo vdolek, nebo... Vdolek. Vdolek, no, co to bylo, schválně, jako přemýšlejte, co tak jako mohl být vdolek. To bylo CD nebo DVD médium. No DVD asi těžko. Ale no tak ono je to takový, to není moc 90. Protože je tady třeba skypnout, že jo? Jo, jo. A někdo ještě takový ty... Naloudovat. To není žádný slang. Palírna, vypalovací. Palírna. Panečku. No, tak ty ostatní věci jsou tak docela jako... Víš, co je to koláč? No, to je taky CDčko, ne? No jo. Víš, co je to kvíra? Ty vole, to něco je. Server. To jsou fakt jako divný věci, já nechápu to, jak někdo... Já si myslím, že jako my jsme našli nějakou teda jako diplomovou práci, která se tomu věnuje. Ale že je hrozně odfláknutá ta diplomka. Například jako fajfina, fifina, fidlina. Míněno, že je to Wi-Fi. No tak... To což teda nebylo v době, kdy se hrál Doom, jo. To zase jako... Jsme neznali. No a jako je to divný. Zbytek je takový, ta ještě se to věnuje ruským výrazům, ale... Edward Hrubý to napsal, mám pocit. Edward je nic moc. Dotaz, název Doom údajně vznikl podle jména kulečníkového tága v nějakém filmu. Nevíte, co to bylo za film? No, víme. Něco s Tomem Cruisem. Dá se to dohledat, přesně tak, já to najdu. Tom Cruise... Color, barva peněz, color of money. Další dotazy. To je zajímavý plch, skvrn, prd, skrz, drm, prv, zhod, čvrhst, zrn. IDDQD. Co? Nevím.
Počkej. Prošel jeden z vás hru jenom s motorovkou? Ano. Jo. to byl běžný, že jo, challenge. No, tak běžný úplně ne, jo. Jako dal jsem to. No, no jako běžný, jako že všichni kolem to tak hrát. No ono tehdá ono se... Ono se okoukalo. Ono tehdy existovalo, vzhledem k tomu, že jako až tak, že jo, internet nebyl rozvinutý a existovaly jenom taky ty BBSky a tyhle ty věci, tak tam byl prostě... Ty jsi nezažil BBSky, ty vole. No, moc to ne. To jsi teda nezažil jako kamarád. Nezažil jsem BBSky, ale vím o tom, že se tam právě řešilo takový to, že byly tituly podle toho, s čím si proběhnul Duma, že jo? Že jo. Mám takový dojem, že pokud si to dal jenom z pěstí, tak si byl Schwarzenegger nebo něco takovýho. No, s boxerem, že jo? No. Který to... Mimochodem Ruxe patří jednomu z vývojářů. Stejně tak jako ty zbraně, které jsou ve hře, tak většinou se jedná o hračky, které nakoupili v tamním hračkářství. Pila je půjčená, myslím, od Romerovo přítelkyně. Tady je vidět, že Romero byl opravdu satan, tyjo, protože jeho přítelkyně vlastnila motorovku, což si myslím, že není úplně jako běžný jako stav. Jednou seš z lesa ve Wisconsinu, tyjo, tak jako... Prostě potřebuješ se ráno prosekat do mimochodem práce, když ti vyrostou stromy. Prej tý motorovce říkali Eager Beaver. Je to pravda. Aspoň oni to tvrdí. Peťula tady připomíná samozřejmě ten slavný díl televizního seriálu Pohotovost, ve kterým někdo hrál nějakou hru na počítači a na dotaz, co to hraješ, odpověděl Skázu 2. Výborně, no tak to je skáza. To patří do takový tý sorty jako legendárních... Jako generál Atorny. Jako generál Atorny a pak samozřejmě jako když Mariňák zařadil zbytek Mariňáku Duck, ve smyslu jako aby šli všichni na zem, tak v českém překladu zařval KACHNA! KACHNA! A všichni šli na zem. Zlatý časy, jo. Tak. No, nevím. No od té doby si všichni myslíme, že? Dopisy čtenářů. Strojní puška, člověče. To já si musím tu... Hele, rozhovor s Františkem Fukou. My víme, že je to oblíbený člověk a proto jako když můžeme, tak ho tady budeme takhle promovat. No, spoustu lidí mu chodí na ten jeho filmový blog a věříme, že když tady často budeme říkat fuka, tak nás to v rámci toho Google a toho vyhledávání těch algoritmů vyhodí hrozně vysoko a jak budeme mít neuvěřitelnou sledovanost. Takže například chtěl bych s tebou udělat rozhovor o tvé nové knize Hry pro PC. Co ty na to, Franto? František Fuka, nemám čas. Skóre, bude to trvat jen chvíli. František Fuka, no dobře. Co tě vlastně přimělo k napsání téhle knihy? Fuka, nemáš náhodou nějaký malej šroupováček? Skóre, cože? Fuka, mně dochází baterka v diáři a potřebuju ji vyměnit. Skóre, aha. Fufuka, tak nemáš teda nějaký ten šroubováček? Skóre, to budeš potřebovat šroubovák s hodně malou a ostrou hlavou, vy? Fufuka, Skóre, tak takovej nemám. Fufuka, tak já jdu domů. Skóre, ale... No. Hele, tak jako vlastně možná nechybí vám takovýhle rozhovor dneska? Ne. Jo, jako, já jsem myslel, že mě nezačalo vypadnout. Jo, vám jestli nechybí, tak jestli vám chybí takovéto rozhovory, obraťte se na starší čísla Skóre, ale i Levelu či Excalibru. A ty neser. To bych prasknul, tak, člověče. Takovýhle prostě jako návodný dotazy. Jack 1940 ten podotýká, Doom je Doom a bez překladu. Jako Doom, jako D-U-M. D-U-M, no. Já jsem to je něco jako Drogerie Market, že jo, DM, tak tam by stačilo dát jenom, jako vyhlašujeme prostě akci, kterou jsme tam vlastně oficiálně nikdy nevyhlásili. Abyste začali běhat kolem prodejem DM a sprejovali tam to U, DOOM a červenou barvu, aby ta všem došlo, že jako ten meta vtip. Skutečně si byl od... Meta humor na ní nikdy. Já přemýšlím, jestli si to mám savenout. Jsi tak trošku jako zabloudil, ne? Ne, postupuju, ale... Takovým... 50% seš na pohodu a střílej. No, tenhle jsem... Jo, dobrý. Hele, Honziku, já ti tady teď nechám chvíli se všema těma lidma. A zkuším si. Se všema těma růžovýma démonama. Schválně je to otázka do diskuze, jak jste jim říkali vy. My jsme tomu říkali prasata. Originálně se tomu říká Pinky Demon.
A tak by mě zajímalo, jestli jste pro ně taky měli nějaké přezdívky. Těm IMPkům jsme říkali opice, protože to vypadá zkrátka jako opice. A mimochodem, jedna taková vzpomínka z dětství. Pamatuju se, že jsem k Vánocům dostal knihu, která se jmenovala Dům, jak přežít. Už si teda bohužel nepamatuju, kdo to vydal. Dokonce ji mám stále ještě někde doma. Nechal jsem si ji hezky svázat do pevných desek, aby přežila ještě další desetiletí. A byly tam vlastně zakreslené úplně všechny mapy. Byly tam seznamy všech předmětů a doporučené strategie. Plus samozřejmě tam byly jako velmi barvitě popsané ty jednotlivé prostředí, a to tím stylem, že tento level má tvar ruky, je to však ruka osudu, která na vás ukazuje, a tak dále. Bylo to jako docela kouzelný. A vlastně i svým způsobem to zase odkazuje na to, jak vlastně se jednalo o dobu, kdy jsme si právě spoustu věcí museli domýšlet, mnohem víc pracovala ta fantazie při tom hraní, protože zkrátka grafika nebyla tak na úrovni a ty prostředky, jak vyprávět příběh, ještě nebyly úplně vyvinutý. Takže mimochodem Doom má příběh. Doom má příběh. A my jsme ho tady trestuhodně nezmínili, tancující Pavle. Pojď zpoza kamery, pojď. Tady není žádný Kinect, aby si se tady nakrucoval. A nebo už píše ta korona. Hele, jestli pak si věděl o tom, že Doom má příběh? Věděl. Union Aerospace Corporation dělala pokusy na Marsu a na dvou měsících na Phobosu a Deimosu. A skončilo to jako velmi neslavně, protože celý měsíc, myslím, že Deimos zmizel kdesi v nenávratnu. A taky na místo vyslána speciální jednotka, která to má vyšetřit. No a hlavní hrdina je pověřen tím, že má hlídkovat u vchodu a ostatní jdou dál. No a samozřejmě to dopadne celý špatně. No a my jsme teďka už na konci první epizody, kde je taková jako hrozně mindfuck situace, kterou já jsem nikdy nepochopil. Vlezete prostě do takovýhle tmavý díry a tady je strašně moc nepřátel. Viděl jsi Interstellar? Ještě ne. Tak pak si budeme povídat o mindfuck situacích v černých dírách. Tak, já bych tě teď, Honzo, možná poprosil, aby jsme to přepnuli na ten skvěle vyhlížející mod. Tak, to je. Čas se nám krátí, ale vydrž, já to nás přepnu nejdřív na nás. Ježmar, my jsme tady takhle zatarasený. Ne, ukážeme vám teď Brutal Doom. Tak. Brutal Doom je brutálnější. Doom. No. No tak. A tím je řečeno vše. Můžu? Tak. A podívejte se, vlastně viděli jste to teď, jak Honza projel první epizodu, podíváme se na to znova. A musím říct, že tato věc vypadá opravdu hodně dobře. A že je to mezi fanoušky je to považovaný za jednu z těch nejvychytanějších modifikací. Tak je vidět, že grafická stránka je taková lehoulince naleštěná, že jsou tady víc všelijaký takový světelný efektíky. Je tady mouse look, který sice je teda i u toho předchozího, ale tady je doopravdy potřeba, protože... Je nejlepší, když se do tebe trefí. Jak nějaký, když se do tebe trefí? Jo, za chvilinku. Tělo. Se zase nechám zabít hnedka v první místnosti, co? Tak se trefí. Tohle, no, to je prostě... No, to je zjevení, no, prostě. Protože on ten mariňák má tam na sobě přilbu, jo? Protože když on tady dosouvá, tak uvidíte, jak vlastně vypadáte. No, dobře. Tak ale bývala tady jeho hlavička, ne? No to jo, já, ale... Já nejde na těch schodech na cestě k brnění? A ještě tam... Ale najdem ho. To jsou vlastně jako ty padlí parťáci, kteří jako šli napřed v domění, že vlastně to tam vyřešili. Jasně. Já jsem docela hlasitý.
je jako dost jiná hra v tom týdě, aspoň vizuálně. I když jako je to pořád to samý, tak ta rychlost, ale je to rychlejší, že jo? Taky. No, aspoň to nabíjí. Nepřátelé jsou i rychlejší. Ale jak pěkně vypadají ty fireboly, jo. No a je tam i animace smrti navíc, jo. Jo, tam prostě ulítávají končetiny a je to celý takový zkrátka brutálnější. Pro čas. Ale vlastně jako když lidi hráli tu hru v tom 93/4 a v té původní verzi, tak viděli to, co vidíme my teď, jako to si představovali, tu brutální. No jasně, to byla jedna věc a druhá věc vlastně bylo to, že ten Doom byl neuvěřitelně rychlej, že fakt ten engine byl tak skvěle napsaný, že v tu dobu nic tak strašně rychle. Ta exploze byla jako jo. Michael Bay by měl. Tak, co bychom ještě mohli zmínit za zajímavosti? No, těch zajímavostí byla určitě celá řada. Třeba to, že Adrian Karma, který k tomu mimo jiný dělal grafickou stránku, tak není vůbec nějak Johnem Carmackem. Jo. Je to jenom taková jako schoda men, kdy se dva divně pojmenovaný lidi s divným výrazným příjmením sešli v jednom vývojovém týmu. Hele, nemáš tam náhodou nějaký ty oprázky? Protože... Ono vlastně celý důvod toho, proč jsme tenhle ten gameplay udělali mimo jiný, je i to, že John Romero právě před několika dny, předevčírem na svém blogu, vyhodil jakýsi jako z archívu vývoje Dooma, což on prostě tak dělává. Tak já vám tady některé ty obrázky z toho ukážu, ale celkově jako... je to spíš jako opravdu pro velký fajn šmekry. Každopádně, ale co je hrozně tak, pěkný... Například tady vidíte vymodelovanou věc, kterou vlastně ten... výváři skenovali tehdy a podle ní potom dělali grafiku, protože to není tak, že by ty postavy byly jenom ze předních zádu, zprava a zleva, ale oni mají vlastně i ty mezifáze, kdybyste si je představili jako... Kdybyste si je představili jako, že jsou na kompase, tak jako jsou jejich pohyby, nebo jsou zobrazený i jako k severovýchodně, severozápadně a tak. Takže proto to předtím vždycky naskenovali z takovýhle skulptury. Čemuž se dneska vlastně vývojáři víceméně vracejí pomocí fotogrametrie, skenování vlastně reálných objektů, ale teďka už se teda samozřejmě skenujou jako podstatně sofistikovanějším způsobem, kdy těch fotek se pořídí třeba jako 200 a z nich potom ten počítač automaticky zrekonstruuje 3D model, který vlastně potom ještě grafici doladí. Tady se podíváme na další. To je vlastně Cyber Demon. Takový postavy a tak to skenovali. Pohled na to. Tady bude ještě v detailu koukám. Ale jako vtipně, nevím, že mi ten program vždycky hází ty obrázky někam úplně tam, než kam chci, ale vtipný tak je, že vlastně pro takovou jako grafiku, že vlastně ručně dělám, že jsme vlastně používali už takový moderní metody, třeba to skenování, a ono ostatně celý Doom byl naprogramovaný na platformě Next. Next. Což byl vynález Steve Jobse, který se propadl. A jinak je tam programovaný v klasickém C-čku. Objective-C. Tady je hezký artwork. Tyjo, proč to vždycky házím kam jenom tam? To je pěkný artwork toho jako... No, pěkný. Toho, co vás tak čeká a neměl. Hraje se ti prosím tady ten Brutal Doom líp než ten původní, nebo... Hele, je to až moc jiný. Já prostě mám rád takovou tu klasiku, kterou prostě znám, vím, jak se chovají ty zbraně, tady je to takový jako... Není to úplně ono, je to prostě fakt jako podstatně jiná hra. Tady vidíme celý vývojářský tým, černobílý fotce. Jako úplně zpráva, ten člověk v tom chvílku, to je John Carman. A taky vypadá to, že je to jako... Jsou z jedné planety. Pak je tam Romero pod ním a ty další já je nepoznám jako podle obličejů, tak jsou určitě Adrian Carmack a Tom Hall. Pak nějaký dva zase, který šli kolem. Ale fotka, která se mi nejvíc líbí. Jako je taková nečekaně tragicky komická, je tohle. Ten byl hrozně těžký, to je vlastně boss na konci třetí epizody.
tý pekelný. Ukaž cheaty vlastně, ostatně mluvili jsme o ní. No jo, takže IDDQD. Rozsvítili se očička Honzíkovi. IDKFA. Máme všechny zbraně, klíče, brnění a tak dále. Jo, co pak to je? No to je to. Jo. To je to fakt prvý. Pak máme ještě ID klip a samozřejmě jsou ještě další ID věci, který ku podivu, no můžeš. No a to je, a nic tam není, jak jsme o tom mluvili, no. Ne, ale tady by měl být vchod do tajného levelu, ne? No není. Tak je to a asi... kudy se tam leze, protože tady tudy se chodilo do tajného levelu? ID KD, ID KF a ID klip, tak vlastně ty byly tak populární, že se dostali i do ostatních stříleček a v některých z nich, když jste je napsali, tak vás to třeba zabilo, nebo vás to připravilo. Dukovi, že jo? Jo. Jinak ten ID klip vlastně funguje i díky tomu, já se zase vrátím k tomu, jak jsou poskládaný ty levely. Oni vlastně nejsou, ono to neumí dělat místnosti nad sebou. Mm. Tím, jak je to 2Dčko, vlastně 2D plocha vytažená takhle nahoru, tak vlastně to je jeden z těch důvodů, proč se stane tohleto, když vylezu prostě mimo úroveň. I když vlastně tady už to vypadá zase taky trošičku jinak, protože je to port toho původního engineu, takže to taky vypadá malinko jinak. Tyjo, to vypadá. Ale... Hele... Ty bo, to je kadence! Ježišmarja! Co to je, jo? Ne, ono žhaví, podle mě. Ono žhaví, takhle no. Bliká. Ale jako, je to neuvěřitelný, teď se můžeme podívat na mapu, on sám na nic nestane. To je výborný, to si potřeba jako formu. No a jinak vlastně se ten původní koncept toho Duma, který teda, jak jsem říkal, se odehrával spíš jako na takových normálních základnách a v kancelářích a podobně, tak se postupem času přetavilo v něco, co připomíná třeba Vetřelce nebo trošku HP Lovecrafta a tyhle ty věci. Ale jako každopádně vždycky tam byla inklinace hlavně od toho Romera udělat horor. Techno-horor. Což se potom, když se dělal Quake, tak vlastně první verze Quakea, tak byly hororovní. Tam byl to opravdu, jak ten Lovecraft měl být, a měly tam být ty příšery a nemělo se zase až tak bojovat a střílet, ale mělo se spíš bloudit v temném lese a bát se těch věcí, které uvidíte okolo. No a pak je napadlo, že to asi není zase až tak dobrý napad. Dotaz pro mistra Olejníka. Hrál si taky Perverse Doom? My jsme se tady před začátkem natáčení o tom bavili, ještě jestli náhodou jsem to nepřitáhnul sebou. No, nepřitáhnul jsem to sebou, hrál jsem to samozřejmě a jako bylo to tak prostě pubertální sranda, no já nevím, co k tomu víc říct. Bylo to přesně takový to, jako to co kámoš přines jako domů, hele, tohle to musíš vidět, ty vole, máš tam prostě vytaženýho ptáka, ty jo, a to je to prč, ale nesmí to vidět rodiče, že jo. Takže prostě se jako sáhodlouze vymýšlelo, kdy to teda jako pustit, kdy rodiče nebudou doma, že jo. Pak jsem viděl těch 20 pixelů a říkal, že... A to je další dotaz, je pravda, že se Carmack a Romero později nějak pohádali? No, nevyhovovali si v tom, co chtěli dělat. Pokud vím, ono, jakoby, říká se o tom, že Carmack chtěl spíš tu technologii tlačit a Romero chtěl tlačit obsah. Na tom se neshodli. Romero taky se stal tak trošku jako idiot, arrogantní. Udělal si z nás svoje děvky. Při Dekataně. Nebo spíš neudělal teda. Neudělal. A tak se jakoby rozešli, ale myslím, že čas, tak si vezměte, že ty kluci byli taky hrozně mladí, jo, když dělali Dekatany, tak jako by to dělali ve svém zralém věku. Já se s vámi podívám, ten Carmack, ten to udělal ve svých 20 letech, 21 letech. To je hustý, to začal na to programovat, jakoby, jo, když potom jeho 23. Což jako tyjo, to s člověkem s psychikou pořádně zamává, no a tak když se pohádali, tak potom se nějaký stávek, jak si byli vlastně. I když to asi těžko hledat cestu z někým, kde je takový naprostý magor jako Carmack. Ne, já myslím to v dobrý, myslím to jako, že to je genius, ale... Carmack teďka dělá kde, tyjo, já si nemůžu Oculus Rift? Carmack, Romero, pardon. Romero. Romero, ten si jede nějaký svoje vlastní studio a myslím, že... Nějaký onlineovky, ne? Dělají ty facebookový online. Kde pak je konec? Jako je fakt, že když to srovnáš, jo, tak ten Carmack dokázal vždycky držet ten prst na tepu doby, jak se říká. A sledovat moderní technologie a nějakým způsobem je podporovat a pracovat s ním. Což je i příklad toho Oculusu, kdyby nebylo Carmacka, tak no, Oculus bude, ale on byl ten,
kdo od Palmera Luckyho vzal prototyp oslepovaný nějakou izolátou a přivezl ho na QuakeCon, kde to ukázalo lidem, aniž by to teda řekl Palmeru Luckymu, který z toho byl trošku jako v šoku. Mm. A potom mu pomohl jako Carmack Luckymu a potom to dopadlo tak, jak to dopadlo. Takže jak jsem říkal, no, zdá se jako, že Romero dneska společně s Brandou Brett Whiteovou dělají hry teda. Ne, kecám, sorry, pardon. Romero, že teda dělá hry, ty no, a on snad i učí někdo nějaký. No on neustále, nebo stále vypadá teda jak nějaká postava z Matrixu. Jako jeho image je skutečně nezapomenutelný a nezaměnitelný. Dostali jste se i k mulťáku, ať už tehdy nebo teď, se ptá Redix. Jo, už jsme o tom mluvili, jsi asi přišel trošku pozdě. A já jsem se k němu dostal naposledy loni, když jsme si přes Zdemona, nebo jak se jmenuje, určitě tady píšeš, že se přes Zdemona. My jsme to rozjeli a užívali jsme si. Ale vím, že jakoby nejsem takový maniak, abych to hrál každý měsíc, ale po mulťáku, ale jsou tady lidi, kteří to dělají. David Kubec, Dave Desade, tak Dave Desade, tak ten to myslím poměrně často provozuje. A to je, a předpokládám, že my kde mají časy taky. Že to jsou takový ty retrofilové na slovo vzatí. Miku, napiš nám k tomu něco. Tak, myslím tak. David, takový menší dotaz. Viděli jste někdo ten nový Doom, co byl jen na QuakeConu? A ještě, co říkáte na Doom 3? Přijde vám jako důstojný nástupce právě legendárního původního Dooma? Tak. Hele, mě to jako Doom 3 mi nepřijde jako špatná hra. Ale, mě bavil. No, ale není to jakoby to, co od toho lidi očekávali celkem po právu. Zas na druhou stranu, ale vlastně Doom měl být horor, takže oni v té trojce jako udělali horor, ale neudělali ho úplně šťastně. Jo? To já jako beru, ale lidi čekali prostě more of the same. No jasně. Udělali to, co možná chtěli udělat na začátku. Druhá věc je, že jako velmi dobře chápu kritiku, že Doom 3, jak tvrdí zlé jazyky, se nejlíp hraje, když běháte pospátku, protože vám neustále spawnuje nepřátelé za zadek. Já jsem to člověče nějak minulý rok jsem to shodou okolností taky rozehrál. Znovu jako protože nevím, jestli ještě nějaký mod na to nebo něco takového. Nebo jsem konečně na to měl počítač. Ona teď nevím. Tyjo, já musím zprovoznit tu verzi s Oculusem. No, ono něco tam funguje. No, vlastně vyšel ten. On vyšel, já jsem docela nehrál na recenzi. Jo. Já si to uvědomil, že vyšel BFG Edition. No. A že mě to vlastně jako docela bavilo. Jsem tomu přistoupil po těch letech nezatížený nějakým dědictvím jedničky a dvojky. A bylo to v pohodě. Fakt ta hra je v pohodě. Já si myslím, že je hrozně nedoceněná. Jo, vlastně v ten samý rok, nebo minimálně s rozdílem jenom pár měsíců od toho vyšel Half-Life 2, z čeho byli všichni jako úplně unešený. Já moc ne teda. Přiznávám, že jako dohrál jsem dřív Dooma 3 a teprve potom jsem se vrátil k Half-Lifeovi. Protože zkrátka, nevím, mě nějak víc chytla... Je to něco jiného. Víc mě chytla ta atmoška toho Dooma. Honzo. Ano, už se nám nachýlil čas. Tik, ťak. Tik, ťak. Jinak jsme ani vlastně nezmínili, i když to je asi celkem samozřejmý a spousta lidí to určitě ví, že ten ID Engine byl, ID Tech 1 byl tak strašně populární, že prostě dal vzniknout řadě potom dalších titulů, jako byl Heretic, Hexen. To jsme mluvili o těch důmovkách už. Tak, jasně. Přesně tak. A málo lidí taky ví, že tady, nebo ty, kteří to hráli, tak ví, že v této hře je taková hlava Johna Romera. A... Ta je ve dvojice, no. Ta je ve dvojice. A nepodíváme se na hlavu Johna Romera. Podíváme se na hlavu Johna Romera. Myslím si, že tím to asi zakončíme. Tím to zakončíme. Takže... Můžeš? Jasně. Hlava Johna Romera je tam v takové nezvyklé pozici. On tam byl i Commander Keen teda mimochodem. Ano, oběšenej. Oběšenej. A potom v Dukeovi, v Duke Nukemu, tak byl zase ten mrtvej mariňák jako z Dooma na zemi. Tak, oni si to tam navzájem tak nějak půjčovali. Tak a teď, přátelé, jenom na chviličku, Doom 2, I give you Doom 2. Je, hele, počkej, já si odejdu první epizodu. Já už jsem to přeskočil. Ach jo, tak ne. No tak a podíváme se na hlavu Johna Romera. Budeme tak. Nesmrtelní, máme všechny zbraně, vlezeme k satanovi. Tak, přesně tak. Kozlíkovi.
funguje to. Jo? Jo, pojď. Tak toto není John Romero, to je Petr Koláček. A ty vole, hele, zasínáme. Sleduj. To prdel. Zasínáme, ty, on sem přijde, on se na to určitě dívá. Počkej, balíme to, zasínáme, jestli se vám náš Retro Games Play líbil. Mějte tak, se. Tak si nás subscribněte. A příště se přihlásíme z Mexika. Macha, už jde po schodech, já už ho slyším. Ty vole, jak to zdraví. Ty vole, už je tady. Petře, ne. Nehobe! Au! Ty vole, tady se vozí motorovka. On si přivez motorovku. To...